Nejen pastva pro oči, ale i pro hmyz. Na šesti místech v Olomouci díky udržitelné univerzitě a za podpory Olomouckého kraje vyrostly květnaté louky s hmyzími domky. Rozhodli jsme se to proto, proto, abychom tady navýšili diverzitu vlastně zeleně a zároveň abychom obnovili přítomnost blanokřídlého hmyzu tady právě v tom urbánním prostředí. V posledním století ubývá strašně moc hmyzích druhů, nejenom blanokřídlí, nejenom opilovačů, ale prostě je to opravdu kolaps celé té, celé, celé společenství hmyzu. A ti tvoří velice důležitou potravní základnu pro mnoho jiných namazujících skupin potravního řetězce, no a stejně tak jsou velmi důležití i pro nás. Mizí domky slouží jako úkryt a hnízda například pro motýly a jejich housenky, včely, brouky nebo třeba vosy. Hlavní myšlenkou byla osvěta, proto u každé louky najdete i naučné tabule. Tím, že se tady umístí tady tyto cedule a bude se to rozšířovat tady tohle povědomí, tak máme potom možnost, nebo doufáme, že máme možnost přikočit i k takovým opatřením na úrovni celé krajiny, které už budou mít potenciál opravdu ochránit nebo třeba zachránit ty druhy, které jsou kriticky ohrožené, které jsou vzácné. Travnaté porosty ve městě Hmyzu neposkytují potřebné prostředí. Květnaté louky vytvořené vhodnou skladbou osiva jsou naopak zdrojem pilu, nektaru a potravy. Zahrnuje široké spektrum, zejména bylin, kvetoucí. Velice důležité jsou třeba bobovité rostliny, jako jsou různé jetele, vičence, štírovníky a tak, protože ty mají potenciál tady půdu v podstatě zlepšit. Kromě toho, že vysázená louka působí esteticky a je domovem pro hmyz, přispívá i k zadržování potřebné vody v krajině že jsme tady prováděli v červenci měření jak teploty půdy, tak vlhkosti půdy, kdy byly umístěna čidla na čtyřech různých místech a zároveň jsme to vlastně srovnávali s teplotou půdy, kde je tady ten uniformní trávník a s vlhkostí půdy. A už teď tam vlastně šel jako vidět ten značný rozdíl, že například tady při tom uniformním trávníku byla naměřena teplota zhruba 27 stupňů půdy, a u těch uh, vlastně květnatých hluch, ta teplota byla zhruba o 5 stupňů nižší. Příští rok na jeře má univerzita v plánu tento projekt zopakovat a další provedené měření mezi sebou porovnat. Aneta Lindovská, Televize Morava.